Zdravím u dalšího dílu z naší série Block Story. Jasně, abych si nevynadal. Tak to zahltí, jasně. Trošku jsem hrál za kamerou, jako mám... Děkujem, že se vám líbily videa. To se mě irituje. Takže tady jsem si dal, jako můžu vám říct, že se to dělalo docela dlouho. Vždycky přes noc. Takže nějaký páničko, určitě si tady vezmeme zpátky horečko, tak to vám můžu říct, že se dělalo asi skoro 19 hodin. Padlo na to jako hodně dřeva, iron bar jasně, určitě budeme potřebovat. Takže tadyhle zlato, to je, jak jste viděli, já nevím, jestli jste to viděli, jak jsem vydoloval vnitřek toho lustru, tak se to můžeme ještě tak, to je dutý teďka. Takže jsem to trošku vyčoroval. Ale tohle to mě dělá jako to vůbec se přiznám, že nevím, jak tady teda funguje farming. Tak ale bych viděl tak, že asi slezem dolů. A ukážu, co jsem tady ještě dělal jako za kamerou, což je třeba tohle. Wow, tyjo, to je celé jako... Já se ani přiznám, že nevím, jak je to nahlas. Já se pokusím neřvat, jenom si upravím mikrofon. A když tak to stlumím, protože já to mám skoro naplno, tak já to radši takhle stlumím, doufám, že to bude příjemný a nebudu přeřvávat hru. Tyjo, tady vždycky, tady mě něco sundá, nevím, jestli to je ten hajzlik, ale je to jako instakill, i když teda vím, že jako meteor mě sundá, jo, našel jsem meteor. Ano, máme dva meteorit or, takže to vůbec nevím, na co použijem, ale budiš, máme meteorit or. OK, fajn. Takže tady jsem si trošku hrál. Tohleto, tady bude náš dům. Uvidíte, já myslím, že to bude fajn, co mě napadlo. Tak zatím non-luck, doufám, že to bude i na videu non-luck. Já teda se zatím... Wow, takže mrtvák. Taky nesmrtelný normálně. A to je Bobek, teda Bobcat. Tak mě teď jenom blbnu, koukám. Takže já jsem měl trošku dolovat hodně, jako jste by mohli vidět v úvodu videa. Tím jsem asi měl úplně začít a našel jsem unobtánium, takže abych se teď na chvilku vrátil k nám nahoru. Semka. Tady pak určitě postavím nějaký schody, protože ten žebřík je úplně jako rozčulující. Jo, jasně, budem slušný, rozčulující. A tady v té bedně konkrétně jasně, máme 4 unoptánia. Tadyhle dole jste si mohli. Já jsem si to úplně jak celý rozešteloval. Tak tady 33 FPS, když nahrávám, tak to je slušný, bych řekl. 44 v noci za chvilku stálí. Ale tady úplně v takový té závorce, to jsou řadnice, takže určitě se tam pak někdy vydáme. Já možná přemýšlím, ale ne. My si tady půjdeme pozbírat tyhle naší odměny. Takže jak vidíte, hrál jsem přes týden, teda přes 14 dní. Dáme, jasně, pozbíráme si odměnu za 100 bloků, 1000 a tady z té kategorie, vlastně to není všechno. Já nemám Stone Pickaxe, tak to pak mě ještě dovytvořím. Jasně, za tohle. Tak jo,
100 pavouků, tak to bude za hodně, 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 hodně dlouho. A tak jako tady to, no já to ani nevím, jestli to budu procházet, je to podle mě zbytečný. Co vlastně bude dneska na plánu? Takže byste nehodli, kde jsem, v našem úžasném bludišti, tak samozřejmě, to jsem vám chtěl taky ukázat, proto jsem to střihnul. No, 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 no. To ty... Tak jsem si všiml, že se mi nějakým jakýmsi způsobem odemklo tohle. Já přísahám, že jsem vůbec nepodváděl. Já vůbec, jako fakt nevím, jak se mi to odemklo. Prostě vidíte, že mám 136 diamantů nějakých. A do téhle hry se nedal ani korunu, protože já preferuju, že ano, nevadí mi koupit si hru, ale dávat do hry peníze, jo. Je to můj osobní názor, ale jako tohle to teď jako nějak přemýšlím vůbec, jak se to stalo, že to je odemčený, protože mrtvá ovečka, to ještě nebudu plácat. Jinak tyjo, teď to je tohle, myslím, že takže jako to pak nějak zkusím pozapátrat vlastně. No, i když nebudem pátrat, necháme to být. Mě by zajímalo, co to tady jako svítí nahoře. Jo. To jsou ty modré nějaký safírový bločky. A tadyhle je čárifuk. Není to čárifuk, to je Hugo, Nazar Hugo. Jo, že pro nějaký eškor, snad blabla. Jo, vlastně to jsem si by od něj bral úkol, nějaký elektrum, tak jako hardcore, ty voda, už jsem myslel, že tam letím dolů. Ale tady určitě si nakradem jenom ze srandy, ne ze srandy, ale pro takovej ten, jak to říct, chmatácký pocit bloky. Pro vás to byl magický okamžik, pro mě to bylo lezení nahoru. Takže jsem si tady drze nakrát 4 ty nějaký rubínový bloky. Na ty se teď vypšouknem, protože jsou stejně nepoužitelný pro naše vůbec věci. Tak jako, co mám za plán? Iron. Vera Iron. Železo do fuč. Tadyhle to si rychle nahážu do pryč. Takový a hodně neumutosti, takový přes ruku ovládání. Jo, to je ten meteorit, jak jsem říkal, že já jsem dostal s ním po hlavě a my si uděláme tohle, my si uděláme tu kovadlinu. Pokud mě mysl neklame, tak by to mělo být přesně takhle, ne? Ale že by to mělo být nějak přesně kovadlina. Vzhledem k tomu, že my nejsme břídělové, tak si jich vyrobíme rovnou 2. Tak já myslím, že 2 kovadliny pro začátek úplně budou stačit. Protože mám takový dojem, že stejně se to bude opravovat tak jako, že jedna kovadlina, druhá kovadlina. A my si tam hned si tam dáme opravit tohle. A 3 minuty, takže si počkáme 3 minuty. To je prostě super, ha, to jako úplně krásně, krásně jsme mu dali. No, ten tyktis byl rychlejší, ale není tady další, třeba jakože jak ještě jeden Aragogo, Gogo. Takový malým skoro nás zabil, tyjo. Já jsem se totiž vydal pro tohleto, zatím než se opraví ty nějaký
Než se opraví... Oh, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak se napapáme džablíček. To zase něco kouši doříti na pavouk, jestli něco říkám. Chcípni, neotravuj. Taky chcípni, neotravuj. Chcípni, neotravuj. Ne, ten je můj. Tak prej ne. Mrtvej. No, já bych viděl, že přestanu tedy zabíjet tyhle ty hnusáky a půjdem si něco vyrobit. Takže... No ne, nazdar, nazdar, bazar. Ty jo, jsme dobrý, ale ty tak... Dobře, s kými? Ale jak to, že jsme na to nedostali? Nebo dostali? Za pavouky. Aragog. Tak jsme porazili dva bose za ty 3 minuty, ani ne. Já myslím, že jsme dobrý, ne? A jako docela jako hardcore životem, jak jste mohli dělat na tom úplně začátku, tak mi vůbec, tak tam blízko mě ani nikdo nebyl. Tenhle ten se tam přefařil, jakože já jsem vtěrka a musím pomáhat. On je takový fajn, ale on hezky poskočil levelik, jako prakticky dva hezky celý levely, což je fajnové. A tyhle další, kolik máme, 3 pavučiny, ty budou úplně, myslím, že krásně sedět. Jen doufám, že hrozně neprskám do toho mikráku, protože... Pojď sem, to si pro tebe. Pojď. Tak to myslím, že už asi nerozdýcháme. Ježiš, já vím, co na ní použijem, ale když se třeba vymotat. Ne, nepoužijem, víte proč? Mind blow. Ano, přesně mind blow, úplně. Tak pojď. Ty, já jsem se... Dobrý, to není ten velký hnus. Pojď sem. Ty máš ještě dost života, ten bude můj. To je nesmrtelný, ne? Excelentní, hezké. Jak jsme byli rychlejší, jak oni. Viděli jste to? To jako... Tak, OK, tak to asi už bude instanáš, ne jeho. Protože... Ne, ty vtěrko jeden. I když možná? On tady někdo jako vraždí a on to jsou asi jeho poskoci, OK. Takže bych to viděl, takže už asi nebudeme riskovat. A jako pro úplně jako začátek, nejsme vřídilové, tyjo, ani nevím, kolik je to života. By the way, stovečka. Něco pod stovku asi. Takže já jdu domů. Takže jsem doma a můžem pokračovat. Takže vyrobíme si určitě minimálně tady 1 nebo 2
Ne, vyrobíme si rovnou 3. Já myslím, že to je takhle. Vyrobíme si svíčky. Tak, vyrobíme si takhle 6 svíček, ať máme čím svítit. Nice. Tak, šlo by tohle zrecyklovat? Nešlo by zrecyklovat. Fajn. Ale určitě vám ukážu jako docela dobrou věc, na kterou jsem tady narazil, který vidíte tyhle ty hlouče, jako se mi docela líbí, ale jakože svítí docela na prd, protože prostě ta svíčka, to vidíte, jo, to svítí úplně prostě, že jako jinak. To je taková, jako chce se mi říct, chcíplo svíčka, ten chcíplo louč, což se nehodí, chce se mi říct, vůbec na nic. A najednou vidíte prostě, jak to se tady rozsvěcí, tak jako za mě určitě doporučuji, určitě doporučuji a budem tam do všeho, budu mluvit a já nevím, o a bebe. A já jsem chtěl to uhlí vlastně. Tyčky mám, že vám ukážu tuhle tu nástěnou louč. A tak myslím, že to by mělo úplně v pohodě stačit. Takhle si vyrobíte hand torch a sprsknutý s klacikem a máte wall torch. Tu můžete taky držet jakoby v main handu, ale už ne v té vlastně postranní ruce v easy make her v off handu. Nevím, já si budu mluvit česky, protože občas se v tom i sám zamotám, takže mluvím jako blbosti. A pak ty vole, vždycky ty máš pé kraviny, já říkám, no, tak čeština, angličtina, tak to je dobrý myšmaš. Takže já určitě tuhle louč zahazovat nebudu, no zatím ji tady někam, zatím ji uhni. Tak tady takhle si sem dáme a pem tak sem, prosím, ano, přistává Boeing, teda pem přistávat mi. To prčic. No, chtěl by to asi rozšířit dveře, protože pán má něco moc široký. Asi má asi jednu moc hamburgerů. Takže super. Máme čím svítit, to je důležitý. Máme si čím opravovat věci, to je taky důležitý. A schválně, jestli funguje tahle tak blbost. To opravili. Jo, to byla vždycky dobrá blbost. Takže já bych si představoval úplně jako to, že tady. Foj. Ještě tyhle. Ještě si uděláme prasečí hody. Tak. A já bych to viděl tak, že to bude chtít ten crafting blbost. To si dáme semka a ty, proč tady není něco jako. A já přemýšlím nad tím, anebo nebudu přemýšlet, ale budu stavět tak. Takže jsem zpět po trošku dalším stavě, no dolo ová, toro ovátí, co to mělo, prostě jsem doloval tenhle pískovec, potom jsem těžil písek, ten jsem potom sprsknul na pískovec. Ta, to mě úplně, to mě hlavně nebere, a to máte jedno. No a tohle to bude náš takový, naše sídlo, který jsem vymyslel, jako doufám. Tohle to jako samozřejmě bude pryč. Tady na to taky budu muset minimálně o jednu až dvě vrstvy srovnat. Vlastně spíš o dvě.
No, to bude zážitek. Takže jo, takže se určitě máte na co těšit. A já jsem si teď vzpomněl, nebo já jsem si vzpomněl, to jsem zapomněl a víte, co to je? To je tohle, takže se máte aspoň těšit na co prostě do dalšího dílu. A já bych řekl, že díky všem, co se díváte, lajkujete, sdílíte a uvidíme se u dalšího dílu.